kapelou na kuřimském zámeckém nádvoří, která téhož dne zde vystupovala, byla kapela Poletíme. Tuto českou turbošanzón kapelu jsme zdokumentovali až po koncertu Rangers plavců v Moravských Knínicích. Kapelu Poletíme založil v roce 2007 brněnský výtvarník a písničkář Rudolf Brančovský. Hudba je založená hlavně na zvuku banja, které bylo pro písničky Rudolfa Brančovského novinkou. Hraje ve složení Rudolf Brančovský na banjo, akustickou kytaru a zpívá a také skládá texty. Vojtěch Konečný hraje housle a zpívá, Jachim Hájek hraje na trubku a zpívá, Ondřej Hájek hraje na piano a zřídka i na akordeon. Pavel Křižovenský hraje na saxofon a příčnou flétnu. Vít Kraváček hraje basovou kytaru, Josef Zámečník hraje banjo, akustickou kytaru a Michal Ješ hraje na bicí. Kapela Poletíme se netají inspirací kapelou Buty, Trabandem či Ivanem Mládkem, který tu na těchto prknech v kuřimském zámeckém nádvoří koncertoval na pivních slavnostech, tedy docela nedávno. Portman kapely Poletíme Rudolf Brančovský, Ondřeje a Jáchyma Hájkovi a Vojtěcha Konečného
který svoje budoucí spoluhráče potkal v evangelickém sboru v Brně Husovicích, kde kapela Poletíme má dodnes zkušebnu. Kapela měla první zkoušku ve čtyřech 11. března 2007. Ve čtyřech také poprvé vystoupila již pod svým jménem na večeru Davida Vávry v brněnském klubu Desert. To bylo 5. dubna 2007. S Davidem Vávrou poté kapela vystoupila ještě několikrát, například v roce 2009 a v roce 2010 se zúčastnil uvedení alba skupina Dobře vypadajících mužů. První koncert kapely Poletíme v kompletním složení, tedy i s Honzou Beranem a Petrem Cíglem, se odehrál 5. května 2007 na festivalu v Janově. Ale 20. května byl první větší koncert v Brně. V únoru 2008 nahradil Petra Cígla bubeník Daniel Kačer Černý. 5 let existence kapela Poletíme oslavila koncertem 5. prosince 2012 v brněnském Metroklubu a v lednu 2013 v Malostranské besedě v Praze. Do skupiny přišel saxofonista Pavel Křižovenský. V červnu 2013 vystřídal na pozici bubeníka Daniela Černého Michal Ješ, který již předtím za Černého několikrát zaskakoval. Od roku 2013 také několikrát paralelně vystupovali dva členové kapely Poletíme pod názvem Zvrhlé duo. Někdy se Zvrhlým duem hrál i Pavel Křižovenský na příčnou flétnu a v takovém případě vystupovali jako Zvrhlé duo plus jedna. Skupina Poletíme vydala 5 alb. Kromě toho také nahrála 2 parodické videoklipy k aktuálním společenským kauzám. Kapela Poletíme kritizovala i prezidenta republiky, když písničkou Klaus ukradl propisku reagovala na chilský incident prezidenta Václava Klause.
I jejich další písnička je kritická, jde o skladbu Brněnský Orloj a ta je kritická k Orloji na náměstí Svobody. Tak jak není chyzíma, máma jí bez oděku.